Posouvej ručičkami a obrázky ti ukáží, co se v daný čas děje. 6 hodin, 30 minut. 6 hodin, 45 minut. 7 hodin. 8 hodin. Označ 2 obrázky, které k sobě patří. Hodina je příliš dlouhá doba, proto ji dělíme na minuty. 1 minutu se oblékáš nebo češeš vlasy. Minuty na hodinách ukazuje delší modrá ručička. Abys klikej na tlačítko a pozoruj, jak se mění čas. Minutová ručička se pohnula na modré číslo 5. Uplynulo 5 minut a na hodinách máme 3 hodiny a 5 minut. 3 hodiny, 10 minut, 3 hodiny, 15 minut. Dvě hodiny, 3 hodin, 4, 5 hodin. Nastav čas na digitálních hodinách podle hodin s ručičkami. Nastav hodiny na 4 hodiny. 4 hodiny. 5 hodin. Klikni na hodiny, které ukazují 10 hodin.